3, 2, 1. Já vás zdravím, tohle jsou takové neoficiální kempovské lavičky, jsem to nazval, protože dneska je pátek a je to vlastně první pátek za celou dobu, co nemáme kempy. A musím říct, že jsem se jakoby těšil, že si odpočinu a zároveň dneska ráno už mi začaly svrbět ruce a je mi to vlastně trošičku líto, že se dneska nebude nic dít. Tak jsem si říkal, že tady sice nejsem s celou kapelou, ale že aspoň něco by jsem vám zahrál. Jo, jako by jsme prostě byli na těch lavičkách v kempu. Jinak vás zdravím, začínáte se připojovat, takže zdravím Adélu Jirouškovou a tak dále a tak dále. To mi připomnělo toho Jiráčka z toho z Plzně, z minulého kompu, to si možná někdo vzpomíná. Takže přátelé, tady taková píseň, jakože kempovské lavičky, když ten kemp dneska není, takže bychom si přece jenom zabékali, to škoda, a než tady Karinka dodělá oběd, tak jsem si říkal, že to využiju. Tou cestou, tím směrem prý bych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. Kus sněhy ti za nechty slíbí a dají víc síly se prát, na dně víc dávat, než brát. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, donutí přestat se zbytečně ptát. Tak pojď si jenom chvíli lhát, že všechno, co se může stát, nikam nezmizí, nikam nezmizí. Že o nás Shakespeare začne psát, Nirvana z Beatles. Prosím vás, je oběd už, jo? Tady něco natáčí. Říká, vypadáš tam trochu blbě, nechceš to? To je živě, prosím tě. Ježišmarja, promiň. Prosím vás, tak jsem byl přerušen. Já ti to natočím. Paní režisérka přišla, že je oběd. Tak jako díky. Chceš? Tak to natoč, no. Takže prosím vás, bude ještě jedno kolo, jo? Tak... jo? No. Tak první píseň už jste slyšeli, tak já budu pokračovat v té druhé. Pojď si jenom chvíli lhát, že všechno, co se může stát, a nikam nezmizí, nikam nezmizí, jo. Že o nás Shakespeare začne psát, Nirvana z Beatles budu hrát, a že nejsme cizí, ne, že nejsme cizí. Ještě něco? No ne. Protože ty letíš, já utíkám, chcem spolu, jsme každý sám, kdo nás ochrání, před námi. A naše víc je zítra nic, už jsme jak bílá těla svíc, co roztáli a už nepálí. Protože ty a já jsme jedno jen ze dvou částí, protože ty, zaber moje ponožky, a já jsme dvě křídla nad propastí, a tak doufám, že to, co mě tebe tak mrazí, nejsou jen tři tečky na konci frází, a tak doufám, že to, co mě tebe tak mrazí, jsou jen tři tečky na konci frází. Přátelé, to je všechno, protože já už musím na oběd. No jo, je to tak. Tak se mějte hezky, čau.